čo? Vy, Kotárová rodina do vody! Oni not going to see how they're going to go far. I want to go through. You can. Viděla jsi to? Hej, on to měl v hubě a ona mu na to skočila. He could die like that thing is easy. Hej, Radku! Pojď si zachytat. Čádlo, máslo, paštika, zabijeme vepříka. Vepři křičí, ne. Děk. Dobrý, vytáhni ven, hej, ona může mít z toho potom šok, bude se bát vody. Nech jí bejt, ona by se potom bála vody. Však málem zabil toho Martina. Šuplem. Málem vlastně hodil kamen, takový kousek vedl nějaký balvan. Jano! Ahoj! Pojď sem ty moje šviňo, pojď! Ahoj! No však ale už jeďte. Oba dva, ty, Vasil. No Vasil, já. Ja, die musst den Hauptziel, damit wir nicht, dass wir nicht, dass es gut, so gut abbrüchen, ne? Aber ich hab auch gut